na tomto kanále a takovou ultra dlouho nebo video. Je to pravda? Jo. Takže to neměli čas a takovou za chvilku jdeme na trénink, takže to bude jenom takový lehký challenge, protože jsem zvěděl, že za chvilku jdeme na trénink a tohle bude... Ne, to takhle. Žádná příhoda. Jak se jmenuje tento challenge? Nevím, jak více řekla anglicky, asi saltwater challenge, ale prostě dáme si půlku, já mám růžový, dáme si půlku soli, ne, takhle, čtvrtku aspoň. Čtvrtku, protože měli jsme to, no prostě vodu do toho sůl a vypijeme to. My se za vás prozatím loučíme, jo, takže... mi vodu a sůl v tom, tak se vám ozve na tak 3, 2, 1, 3. Takže jsme zpátky a už máme každý máme tam 2 lžičky a zkoušet. Počkej, my jsme si tak připravili kyblík. Takže neukazujte, co je vevnitř. Kliknem si. Musíme to vypít na... Zase jsem to vypil, nevadí. Musím to... Ne, já to nevypiju celé. Musíme to vypít, ale musí to najít celé do pusy a... Prostě ten, kdo vypije více. Ok, tak 3. Přijímáte. My se pro toto video s váma loučíme. A tohle vyzkoušete. Já se s vámi loučím a čau čau!